seniorské kategorie, takže je to jedna z největších hvězd také šampionátu v sobotu. Po její levé ruce oficiální maskot mistrovství Evropy a také předcházejících světových pohárů. Tohle je on. A teď už Terka Fischerová, která je připravena 3, 2, 1, hop! Protože závodnice, která má určitě hodně sil, se teď bude dostávat také do prvních protivodních branek. Jsou tam i hned dvě. Ještě jednou tedy k základním pravidlům. Závodnice a závodníci musí projet protivodě, tedy v tuto chvíli o 360 stupňů protivodné branky číslo 3 a 4. To jsou ty červené tyčky. Zelené tyčky pak směrem k Čes Prague Riverside Crossu a ke střelnici, kde teď bude připravena Terka Fischerová. Jakmile závodník nebo závodnice netrefí jakýkoliv terč, tak za jeden netrefený terč se musí obtočit buď to eskimáckým obratem, tedy ze zhora dolů, a nebo pěkně z pravé strany na levou nebo z levé na pravou, jak možná uvidíme také v podání dalších závodnic. A zatím ale Terka bude střílet a teď už se bude točit minimálně jednou, protože vidíme také červenou barvu a to hned dvakrát, to znamená dva minuté terče. Terka Fischerová je hodně rychlá a určitě bude hodně rychlá také v cílové rovince. Střelba ale pravděpodobně zatím není její nejsilnější stránka, protože tam vidíme čtyři nezasáhnuté terče, to znamená čtyři eskimácké obraty. A Terka Fischerová teď hodně váhala, na jakou stranu nakonec vednou. Terka Fischerová se s tím ale opravdu nemaže a čtyři eskimáky udělala před všemi, kteří jsou v cílovém prostoru, protože teď je v cílovém prostoru také K1 Women. Čtvrté místo pro Martinu, která je zatím tedy z pěti závodnic na čtvrté pozici. Camille Préjouan je prêt. Camille Préjouan is ready for the start of Chess Riverside Cross in the qualification run. 3, 2, 1, go! Takhle se do toho dá taky pustit, takhle se do toho dá taky z ostra pustit pěkně bokem při nájezdu do první dnešní branky kategorie kajakářek. Kajakářek v rámci kvalifikace Chess Riverside Cross roku 2018. Kamil si najela hodně z boku, ta rána nebyla vůbec hezká, lodi to samozřejmě neublíží, jediné čemu to ublíží je ten čas, který si bude zapisovat dnešní kvalifikaci, a to proto, že tenhle start rozhodně nebyl povedený, ale tady jsou vidět ty zkušenosti. Zatímco Ricarda už Chess Riverside Cross v minulosti vyhrála, je v tuhle chvíli na čele. Výborná závodnice, která reprezentuje Německo a čas 61.01 platí, jakožto ten zatím nejlepší v tom aktuálním pořadí kategorie K1 ženy, tak Kamil musí zvládnout hlavně dobře střelbu. Jenom dva trefené terče, je vidět, že se potřebovala ze zbraní trošku víc žít, potřebovala trošku víc potrénovat, teď ještě jednu rotaci o 360 stupňů a bude spěchat do cílové liny. To bude čas určitě někde za hranic jedné minuty, uvidíme, kolik to nakonec bude ve výsledku. Šampionka z Německa připravuje a připravuje se na to, aby zajela velmi dobře svoji kvalifikační jízdu, tak se na střelnici připravuje hodně dlouho Amálie Hilgertová, česká reprezentantka v loňské sezóně, která dokázala už v roce 2013 vybojovat zlatou medaili na juniorském mistrovství světa ve slovenském Liptovském Mikuláši. Teď tam má jednu chybu, ale střílí poměrně hodně pomalu, ale je tam jen jedna chyba. To znamená, že buď to obtočka, anebo eskimácký obrat, ale eskimácké obraty si závodníci pravděpodobně nechávají až na další část soutěže. Jiří Prskavec vysekl dva eskimácké obraty, v tuto chvíli se ale Amálie Hilgertová musela čtyřikrát obtočit, protože pouze jednou trefila terč, teď už je také v cíli. Zatím tedy porovnáváme s časy jak Kateřiny Kudilové, tak také Veroniky Vojtové. 62-69, ani toto nebude a Amálie Hilgertová se aktuálně dostává na třetí pozici časem 1 minuta 19 vteřin, tedy 79,14. Jdeme si pro dámu, která má na svém kontě dvě vítězství v celkovém hodnocení světového poháru. Two-time winner of World Cup final standing of 2016 and 17, Ricarda Funk. 3, 2, 1, it's yours! Startuje hodně ze zadní řady, ale myslím, ztratila dobrou sekundu tím, že si nenajela lodí úplně na hranu tak, jak může, tak, jak pravidla dovolují, ale samozřejmě záleží na tom, co je pro koho příjemnější. Ricarda, která bude patřit rozhodně mezi ty největší favoritky na zisk evropského titulu teď o víkendu. Ostatně už doma evropský titul má, konkrétně z roku 2014 z rakouské Vídně, kde si vybojovala ten evropský titul s náskokem 26 sekundy. A to rozhodně ještě nebyla její maximální jízda, tehdy ve Vídně hodně vynechávala záběry v té finále.
finálové jízdě a tím pádem by mohla jít ještě o něco rychleji. Teď už ale jenom ona a střelnice. První terč pokořen, druhý zůstává. Třetí naopak byl trefen přesně. Čtvrtý zůstává a jestli to vybarví na střídačku, se ukazuje na pátém terči, že ano. A tak musí jet dvě rotace. Two rotations for Ricarda Funk, who is also the European champion of the season 2014. The lady who won actually Chess Riverside Cross in the past. Right now coming to the finish line with the result in Ricky 1 women, and she will be in a good spot for the first head-to-head. The next one is lady who finished on the first position in Adidas Slickline Extreme Kayak World Championship 2008, 2009 and 2010. Starting number 21, Martina Wegman from Netherlands. Martina, 3, 2, 1, go! A teď už nizozemská reprezentantka třikrát dokázala za sebou vybojovat titul na mistrovství světa v extrémním kajakingu. Bylo to v letech, kdy ta konkurence byla ještě o něco nižší, přesto patří mezi závodnice, které to umí opravdu nejenom na slalomové lodě, ale také na hodně divoké vodě. Ať už se podíváme na novozélandské řeky nebo řeky po celém světě.